Den lidi a pánové, dneska si projedeme menším motoráčkem, že jo, Berčko? Zase já budu natáčet, on bude cítit. A slyšíte malinký Čech. Tam je rozpadlej dům. Na dom se staví. Fakt. Jo. Zajímavý. A vlastně pojedeme do tohohle nádraží, přejedeme přejezd. Prosím, převodte vyhybku. Přehozeno. A vlastně potom přejede přejezd, zastaví můj brácha a přehodí zase výhybku i tam a jedeme do Slatíňan, že jo, Beško? Jo. A musí teďka jet pomalu, když jsme slyšeli hlášení. Slyšet hodně docela. A to... Teďka jsme mohli slyšet Tady na tu hlášení. stranu. Na kterou stranu mám vyšít? Tam jede do Slatíňan. Prosím tě. Podívej se na ty mapě. 3. Po menším střihu jsme zpět a jedeme do Slatíňan. Bylo menšího, co já jsem postavil. Čekáme na odjezd. Musím nakloktat, ne? Spíš naklokláme a jíždíme. Osobní vlak 110 odjíždí ze 3. nástupiště. Déšť síly a síly na síly, nám se to pomalu seká. A tam bráško musí zastavit za tím přejezdem, jo? Jo. Za tou výhybkou spíš. Si ji mohl přehodit. A brzdí. On ještě nedá. Ještě jeď. Teďka to zkus. Teď. A tam ještě přehoď. A tam ještě vyhybka. To je přehozená na tamhle tu kolej. Dobrý. A jen do Slatíňan. Budou tam ještě předtím 2 zastavky pro lidi, pasažéry.
A vidíte brejlovce červenýho. Teď mám normálně nechat. Jo, tu výpku nech. Já teďka nevím na jakýkoliv brejlovec. Tamhle ne. A to tady ta ještě není tam brejlovec. Až příští. Na téhle koleji kam jedeš. Tak tam bude. A vidíte krásný dveře, jak se otevřely. Osekli. Ne, nastupujou. A krásně se zavřeli. A my už máme svolení odjet. A na příští koleji, tady tý, bude brejlovec, jo? Jo, to tam nemůžu jet. Můžu jet zpátky? Ne, můžeš to přehodit na té druhé straně. Tam není, ale na té druhé. A jako za tou zastavkou. Takže přejede to krásně. Musíš to odjet s ním, nebo ne? Natáčíme už 7 minut. Takže můžu jet tam. Takže vidíš, tady můžu sednout do kabiny, tady ne. Takže pojedeme zpátky. A Ahoj pane. tím knírkem. Pojedeme tamhle dopředu, přehodíme výhybku, tady zastavíme a přehodíme výhybku a přejedeme tam rovně prostě. Jo, Braško, tam potom bude brejlovec. Ty lidi. No. A potom na druhé straně na téhle koleji další zastavce je brejlovec, takže musíme si dávat becha. Pár mě tady ještě nastoupili lidi. No. Já přirozenou vývku máš a na příští tamhle bude na téhle koleji ten červeňák, takže si musíš to přehodit na tuhle kolej, jo? Ale prosím tě, já chci to počkat, já jsem nezáklad. Takže cich. Takže vidíme nádraží. Tam bude výhybka, pane. Tam bude výhybka.
Tam je ten brejlovec. Jo, jedeš na tu druhou, super. Jsem mu říkal sledujícímu spíš bráchovi, že je zastávka. Hrado, poslouchám, přehoďte vyhybku. Ano, přehodíme. Tak je to přehozený. Načnánes. Osobní vlak 810 je spožděný z důvodu úpravy trati. Ukončete nástup, vlak odjíždí. Příští zastávka Slatiňany. Ještě nebyla Chrudím. Tam je Chrudím. Až tam. Nejdřív je Tam je Chrudím. A pak Slatiňany. Z Hradce. Ještě Rosice zkusím udělat. Ale u sebe. Jenom říkám do videa. Takže na výhybce zastavíme, pojedeme do Chrudímu a potom jedeme do Slatiňan. Proč mě to nejde sednout sem? Jinak napište mě do popisku videa, jak se přesouvá z jedné kabiny do druhé. Prosím. Vlaky už vím, ale tohle prosím. Takže já jinak to musím řídit tady odtud. Tam je Chrudím, no. Stíraj. Takže jedeme do Slatiňan. Až je tady rovně, tady jsem přece předtím kolejem. A teď nevím, co se ale stalo. Kolej byla... Takže to je konec videa, doufám, že se vám líbilo, nám musíme opravit prostě kolejem, takže už vidí.